Mám tady tabulku vycházející ze zdroje Evropského centra ECDC. Ten počet mrtvých u nás je ten první sloupec. Je to okolo 70 lidí na republiku denně. A bohužel i od vás zaznívají taková vyjádření, jako by já nic, to virus. Jenže za vaší vlády a vašich rozhodnutích se stalo to, že máme nejvíce mrtvých v Evropě. No, musím říct, že mě to strašně mrzí, co jste řekla. Protože neříkáte pravdu a vy to dobře víte. A kdyby to řekl ten fejkový Seznam Zprávy, tak bych to ještě bral. A vy normálně lžete. Takže vy normálně manipulujete informace a lžete tady na mikrofon. Normálně lžete. Jo? Není to pravda.